asi znovu, jsem nešťastný, anebo chceme mít super schopnosti. Nebo možná s ním o super schopnostech. No hlavně tyto dvě témata, o těchto dvou tématech budu se zmiňovat a mluvit. Z větší části jsem o tom mluvil ve videu o štěstí a smyslu života. Nebo taky postesk, osobně postesk nad lidmi. No, ale přesto chci udělat tohle video zvlášť, protože prostě mám takový pocit uvnitř, se prostě vypovídat o tom. A taky teď natáčím videa častěji než dřív. Než dřív předtím, než kdykoliv předtím. Protože mi prostě trvalo přijít na to, jak to dělat. Zpočátku jsem dělal to na počítači, nahrával. A no, byla špatná kvalita zvuku a taky počítač je nepřenosný a nemohl jsem proto být úplně sám doma, abych mohl to udělat. A já potřebuju proto, abych byl úplně sám. No a díky telefonům, současným telefonům, prostě už je to možné a je to daleko snadněji. A proč dělám tyhle videa, i když například mluvím tady i o osobních věcech, samozřejmě, že jenom velmi hodně obecně a nemluvím názvy obce, nebo vesnic, nebo města, nebo okresu, neříkám žádná jména. A prostě jen obecně, tak jestli mi za to stojí prostě se svěřovat na tom internetu. A navíc kromě toho, že prostě ten počet slednutí je minimální porovnání s například některými známými českými youtubery, kde mají 100 000 odběratelů a miliony slednutí. Ale jak už jsem říkal už v prvním videu, pro mě je to něco jako prostě, abych zanechal své myšlenky po... Prostě, že tu existuju, anebo přesněji, že jsem tu existoval kdysi. Protože je mi už 33 a prostě nic jsem nedokázal. Normální chlapi ve 33 už mají děti, manželku, rodinu, hypotéku a prostě to všechno práci. A prostě se zabývají tím, že nemají na nic jiného čas. A já jsem myslel taky, že ve 23 už budu mít prostě všechno a že i 23, že je to už pozdě pro to, aby mít manželku a děti. No ale prostě nestalo se to tak a jsem žiju prostě už od svých 16 let žiju mezi čtyřmi stěnami. Jako ne. Nejsem nikde zavřený, pokud se někdo díval prvněkrát, že někde v nějakém ústavu nebo co, když někteří mnozí mi to posílají, přejí, no tím myslím na internetu nebo v okolí, a nebo si myslí, že možná jsem v domácím vězení, anebo že jsem postižený, ale ne, nic z toho nejsem. Jen prostě asi tak si přeje Bůh, že mi nedá žádnou možnost vyjít ven. Že prostě mě drží jako psa z řetězy přiděláného k budce a nemůže pes víc než na 2 metry. A nemůže potkat ani žádných jiných psů, nebo přesněji samic, nebo přírody, nebo tak. Prostě nic. A tak leží už od svých, řekněme, 16 let.
A od těch 16, 18 let to tak začalo, že prostě já jsem byl sám a nechodil jsem mezi vrstevníky a dokonce ani mimo zahradu vlastně, že jsem jenom seděl tak sám na zahradě, na lavičce a jinak jsem nikam nechodil. No, ve škole a kromě školy těch dva nebo kolik roku, ale bohužel ani tam jako žádná si holka za mě nezahledla, prostě nepřišla ani neoslovila ani nic. Takže jsem do svých 30 pánic a myslím, že ji budu do konce života. No a protože nemám peníze, nevydělávám, tak prostě nemám tu možnost změnit. Ani prostě, ani dokonce ani se usamostatnit, takže sám na tož zaujmout nějakou holku, protože bez peněz žádnou, nemůžete se ani mluvit s nima, ani nic. Když prostě v současné době vymožeností internetu, prostě sociálních sítí, aplikací, telefonu, i dokonce i v téhle době nemám možnost, dokonce ne, že v reálu se setkávat s holkami, s ženami, nebo potkávat, nebo aspoň nějaký mixtik, ale dokonce ani na internetu nemám si možnost s ním napsat. Protože já jim nepíšu, protože oni nečekají, že bych nikoho, oni nečekají na nikoho, jako já, abych jim napsal. Navíc já neumím je bavit. Oni jenom čekají někoho, aby je zabavil. Jenom aby zabili nudu a oni vůbec nevnímají, kdo jim píše a s kým si píšou. Oni vůbec to nevnímají jako poznávání se s člověkem. Oni to berou jenom prostě, aby je chlapi bavili a vůbec ani nemají niť. Oni to ani neudržují niť, protože jim píšou 50 chlapů. Jo, o tomhle jsem mluvil už v předešlých videích. No a představte si, že v době před internetem, těch 16-18 let, až 22 roku, jsem vůbec neměl internet. Jo, tehdy teprve ještě začínaly barevné telefony s malinkým displejem a internet byl jenom VAP, kde tak na nejvíc jste si mohli stáhnout obrázky nebo nějaké zvonění. No, takže tehdy jsem prostě byl úplně sám doma, zatímco mi vrstevníci aspoň v neděli chodili na tancovačky, chodili na letě na řeku, chodili v neděli po návštěvách mezi sebou, ale já jsem seděl doma. No a nejhorší to bylo v noci, když byla prostě úplně tma a prostě hrála hudba. Tam někde na diskotéce a mladé holky chodily po ulicích v létě. A já jsem se mohl na nejvýš koukat z okna nebo sedět venku a poslouchat na schodech, jak hraje někde v centre obci hudba. Prostě jsem byl jako prostě měsíc. No a jako vlk na měsíc. A tehdy to začalo, že jsem začal prosit Boha, aby mi dal super schopnosti nebo peníze. No, protože to jsou jediné dvě možnosti, díky kterým bych mohl aspoň být na blízku opačnému pohlaví, protějšku. Kdybych měl například schopnosti neviditelnosti a lítat a být nehmatatelný, nebo také procházet skrz zdi, tak bych mohl aspoň pozorovat, jak prostě pozorovat ty holky. Jo, a tím nemyslím vůbec, jako, jak ukazují ve filmech, kde prostě pozorují holky ve sprchách nebo v sprchách nebo převlekací kabince nebo tak. Prostě jsem chtěl prostě být venku. A v tom svém v fyzickém světě, tak prostě jsem nemohl, protože já prostě nemám odvahu na to vyjít nikam ven. Prostě nějak necítím prostě, já nemám odvahu, aby
bych měl pocit, že mě lidi pozorují nebo že mě vidí. Bál jsem se prostě strápnění a tak dále. No, hlavní příčina je ta, že nejsem stydlivý, protože jsem stydlivý. Ale protože jsem takové malé výšky, že prostě proto jsem začal být stydlivý a nechtěl se prostě strápnit, protože nejsem tak vysoký jako ostatní chlapi. Jako kdo neviděl ostatní videa, tak nejsem trpáslík. Ale prostě mám takovou výšku, jako možná tady v Česku průměrná výška žen. Možná tam o pár centimetrů. Ale prostě nedostatečné výšky, aby aspoň jedna za celou prostě tu dobu, aspoň od těch mých 18 let, aby se mě aspoň nějaká všimla. Nebo projevila zájem. A aspoň po tu dobu, co jsem se učil, tak aspoň tehdy byla příležitost mě vidět. Ale stejně nic. No a tak jsem každou noc, neměl jsem internet, v televizi bylo jen pár programů, tak jenom jsem ležel v posteli, nebo já nevím co prostě, a prostě prosil Boha, abych měl super sposobnosti. Super schopnosti. A nebo aby například poslal peníze pod poštář a já se ráno probudím a tam by byly. Ano. A prostě díky okolnostem, situacím prostě nebudu tady popisovat, to je prostě v jiných videích popsáno. Prostě se mi nepodařilo začít pracovat, vydělávat a osamostatnit se. Takže doposud i v mých 33 letech s ním o superschopnostech. A to každou noc, každou boží noc. Takže no, zpočátku, úplně v začátku, do těch okolo těch 20 jsem prostě snil, jaký rozsah bych měl mít superschopnost a co bych udělal s nima. No, nejčastěji prostě to bylo, že no, abych prostě uspokojil ty své touhy, které bych chtěl, jo, například být volný, užívat si přírodu a holek. A samozřejmě i mít nějaké bohatství. Tím nemyslím bohatství také, jak mají nějaký miliardáři, ale prostě mít svůj dům a to všechno. A přemýšlel, jestli bych nějak prostě změnil ten svět, jestli by to měl nějaký větší rozsah těch důsledků. A třeba kdybych byl úplně vládce zeměkoule, tak co bych s tím udělal? No dobře, to byl bych například nějaký vládce, nějaký země prostě, ale nevymyslel až moc nový systém. A dobře, možná měl velké možnosti užívání si s ženami, prostě jak dávno kdysi měli králové, ale jinak bych nepřinesl nic nového. Ale to se časem menilo, protože tehdy jsem ještě neznal vůbec tenhle systém, neměl jsem s ním zkušenosti a prostě neměl jsem s ním co dočinění. No, ale časem se to změnilo v těch 25 letech. Už jsem poznal hlavně ten exekuční problém, který tu je. A taky teď už nějak. Ne, potom jsem poznal taky ještě to, že ženy mají to snažší v tomhle světě. Ženy žijí v ráji neomezených možností. Vím, že každá žena s tím nebude souhlasit, protože já to vím už z reakce na internetu, na chatu nebo diskuzích nebo komunikaci. A prostě žijí v ráji. A poznal jsem, jak to mají chlapi těžké, a obzvlášť takový chlapi jako já, kteří jsou úplně na okraji, mimo zájem všech žen, 99% nebo možná dokonce 99,9%, protože i za těch kolik 10
12 let internetu, co už je, tak stejně nemám žádné možnosti s nima se ani psát a ani neprojevila zájem o to mít se mnou nějaký vztah. Nebo prostě aspoň se poznat, ani to. No, kromě měl jsem jenom za celý svůj život, za celé své mládí, tak jsem měl na tom internetu, díky internetu jenom prostě jednou aspoň přítelkyni, aspoň mám, aspoň jsem měl aspoň tu zkušenost, aspoň tu jednu zkušenost, protože už jsem zase sám a kromě ní prostě nebyla s ženami u mě žádná fyzická ani komunikativní zkušenost. Že dokonce jsem ani nemluvil s jinými holkami. No. A teďka mě prostě trápí tyhle dva největší problémy, možná tři. A to, že nemám možnost se seznamovat s holkami. A to, že nemám možnost se jako samostatnit a prostě žít sám. No a třetí věc, to už je problém s lidstvem, který prostě kvůli tomu, že jsem za těch už 12 let, co jsem tu v Česku, tak jsem nedostal možnost, jak se osamostatnit. No, hlavní problém je v tom, že žiju moc daleko od města. A nebudu prostě teďka se obhajovat, o tom jsem mluvil v jiném videu, a to v tomhle posledním videu, jak jo, jestli je hrozbou pro Evropu islám, nebo to, že Evropani vymírají. Takže toho nebudu tady popisovat zas a soustředím se na to, jak prosím byla o soprosvětnost. Takže od těch 18 let až do současnosti jsem každou noc snil o tom, že mám super schopnosti a co bych s nima udělal. No, do těch 27 hlavně jsem snil o tom, co bych s těma super schopnostmi udělal. Jo. Ale potom už jsem se trošku soustředil na něco jiného a to, že když se nic neděje, a když se na internetu nic neděje, nikdo mi se prostě nechce ozvat, nemám žádnou možnost se seznámit a to v žádné aplikaci, v žádné lokace, ani v Česku, ani na Ukrajině, ani na ruské seznámce prostě. Tak už neříkám jenom tehdy, jak jsem říkal, že bože, dej mi super schopnosti nebo peníze. A jo, už jsem o tom mluvil v jednom nebo pár videích, že už říkám i jiné věci a to, aby mě Bůh vymazal z tohoto světa, když mi nechce pomoct, a nebo zničil lidstvo. No, dřív bylo, aby zničil lidstvo, protože jsem nechtěl ještě zmizet, aniž by dřív zmizel já. To až potom, že když jsem uviděl, že Bůh nechce zničit lidstvo, tak jsem začal říkat, že ať vymaže mene mě z tohoto světa. Protože už nemám žádnou motivaci, nemám žádnou perspektivu, nemám žádný výhled v to, že se něco změní. Že se změní něco k něčemu lepšímu. Může se změnit jen akurát k horšímu. Ale k lepšímu já už prostě nevěřím, že pokud se nezmění systém, pokud se nezmění společnost, která by chtěla to, co já, tak prostě nevidím prostě žádnou změnu, žádnou perspektivu na změnu během mého života. No, takže prostě nejspíš prostě, až nebudu už mít s kým žít, tak skončím jako bezdomovec a umřu hlady a chlady. A proto taky natáčím tyhle videa, protože chci aspoň zanechat své myšlenky. Kdysi dřív, když jsem prostě v těch 18-20 letech, tak jsem žil, dokonce i žil skoro sám, tak prostě já jsem přemýšlel o tom,
že bych si prostě vzal život. No, nejpravděpodobnější, nejdostupnější bylo asi se pověsit na půdě. Nebo například vzít prášky. Nějaká například na spání. Což jsem už mluvil o těch videích, prostě na to nemám, protože nechci mít následky po neúspěchu nebo cítit bolest při tom. Ale hlavně, co chci říct, že nechtěl jsem to udělat z toho důvodu, že jaký by to mělo smysl. Tím myslím, v té době, když ještě nebylo interneta, tak co by po mně zůstalo? Dobře, napsal bych nějaký vzkaz, dopis. Ale jde o to, že oni například ve zprávách mluví, že někdo nebo policie, že zanechal dopis na rozloučení. Ale nikdy, nikdy, nikdy v žádném případě neřeknou proč. Neřeknou ten text. A o tom to je. Vy prostě byste umřeli a prostě nic by po vás nezůstalo a nikdo by nevěděl proč. A aby prostě ta společnost se zamyslela a změnila. Změnila se. Takže proto jsem ani moc neviděl smysl prostě té smrti bez toho, abych něco po sobě zanechal. V dnešní době už je ta možnost, aspoň nahrát, ale stejně je to úplně jedno, protože pokud žijete v malé zemi s malým počtem obyvatel zemi, kde jazyk je izolovaný jen na tu zemi, tak prostě nemáte možnost, nemáte šanci, že by se to video nějak stalo kultem. Kromě například někoho, kdo je známý, nebo má nějakou důležitou profesi, jako třeba v tomhle čase, kdy natáčím tohle video, tak například smrt toho novináře na Slovensku. A nebo v dávnějších dobách, ještě před 30 lety, třeba ten Jan Palach. Nebo například teď, nedávno, před pár lety, v Polsku, jeden Polak, který se upalil. Ale víme o nich něco víc? Ne. Protože nezanechali po sobě žádnou zprávu. Ano, možná nějaké krátké poslání, ale ne nějakou rozšířenou ideologii. No a taky se prostě jen málo komu povede, aby jeho prostě čin sebeobětování zanechal něco. Prostě jde spíš o náhodu, která moc přijde po něm a využije jeho myšlenek. A například moje myšlenky asi nebudou mít žádný dopad na společnost. Jako sice je to smutné, ale co už, vůbec nic jiného nemůžu dělat, vůbec nic. Jsem uzavřený mezi čtyřma stěnama a nemám jak možnost stáhnout, protože jinak bych to už dávno dělal. A ani nevidím do budoucna, že bych to dokázal, nebo že by se objevily možnosti. Prostě ne každý se rodí, ano, většina se rodí v takých možnostech, kde mám ty možnosti žít normální život. Ale já bohužel, někdo se prostě musí ocitnout na okraji. A já jsem se ocitl. A takový prostě systém se nazývá jako nejcivilizovanější a nejdemokratičtější, jo. Nejsvobodnější. Ale z mého pohledu vůbec to tak není. Tenhle systém je totalitní, nacistický, prostě komunistický a to všechno dohromady. Protože mi nedává žádné možnosti. Nejen, že mi nedává možnosti žít jako normální člověk a mít důstojný život. Ale dokonce ani nezaručuje žádná práva na to se bránit před zlýma lidmi,
Dávim mu zadnú možnosť žiť dôstojne. A dokonce ani nedáva takové právo, ako je sloboda vyjadrovaní. A proto chci říct, že proto s ním o těch superschopnostech teďka už, abych se vypořádal s tou nespravedlností. Protože nemám žádnou možnost, jak se tomu bránit. Například natočil jsem nedávno svoje první video telefonem o cenzuře na internetu. A co jsem se tam zapomněl zmínit, že nemám jak se tomu bránit, ano, nemám jak se možnost bránit právně, ani dokonce, protože nemám peníze na právníka. A když nemáte peníze, tak nemáte ani právo, ani stojí na vaší straně. Protože právo stojí nejenom na té straně, kdo má peníze. A tomuhle se říká civilizovaný svět. No, tak jsem prostě tam zapomněl zmínit. No, zkoušel jsem jako kontaktovat prostě ty, ale tam správce nebo prostě majitele těch služeb. Ale nejde to. Nikdo s vámi nemluví. Nikdo o to nemá zájem. No a proto... tak abych už konečně řekl, tak proto mi zbývá jenom jedna možnost, a to přát těm lidem, kteří blokují mě na internetu, kteří mě brání využívání těch služeb, ale nejen jim, i těm dalším, kteří prostě mě zesměšňují, urážejí, vyhružují smrti a bonzují, řekněme, tak nezbývá mi nic jiného, než přát jim smrt. A tohle, když si prostě občas vzpomenu, tak prostě si v duchu říkám stále, ať chcípnou ti, nebo ti, kteří mě blokují tam, či tam. No a tohle je jenom jedna část, tohle je jenom krátká část, možná 5-10% z toho, co já každý den opakuju v duchu. Dřív jsem říkal o vstalé pokládání noci, Bože, daj mi super schopnosti, nebo daj mi peníze, nebo vymaš lidstvo z tohoto světa, nebo vymaš mě z tohoto světa. Ono se to stále časem vyvíjí, co říkám. A teďka už se, teďka aktuální fázi, už to je tak, že v den hlavně říkám chcípni lidstvo. Každou chvíli, když prostě něco, například pokud něco nedělám nebo se nekoukám, tak říkám chcípni lidstvo. A takhle stále opakuju chcípni lidstvo, chcípni lidstvo, chcípni lidstvo. A na mě to prostě u mě se probudí, když vidím například na profilech nebo v televizi pěkné holky. Když vidím například jejich pěkné obličeje nebo těla, a já nemám žádnou možnost s nima dokonce ani komunikovat, ani seznamovat, ani vůbec nic. Nemám možnost ani jednu, aspoň jednu přítelkyni mít. Nebo když nestojím žádné o to, abych byl její přítel a byl jenom jejich a byl aspoň nějak pro nich užitečný. Aspoň jedna, aspoň neříkám nějaká tak pěkná, abych se do ní zamiloval, ale aspoň jedna, která by chtěla prostě někoho mít vedle sebe. Ale bohužel žijeme v takovém světě, kde je nadbytek chlapů v tomhle západním civilizovaném světě. A tak každá ženská má možnost si vybírat chlapa, a to i ty, které jsou, nejsou až tak hezké, atraktivní, řekněme, tak stejně mají možnost si přebírat chlapy. Takže na mnoho chlapů tady prostě nezbyde vůbec nikdo. Natož někdo, kdo by se jim líbil, nebo jim vyhovoval.
protože o mě neprojevují zájem žádné. Nejenom ty, které se mi líbí, ale dokonce ty, které se mi nelíbí, nebo aspoň by tak stačily, tak ani takové se mi neuzývají. Protože tenhle systém prostě tak je takový, že ženám píšou za den stovky z chlapů a ženy nenapíšou za den žádnému chlapu. Tím myslím jako první. Proto ženy jsou tak zaneprázdněny, že ani nevyhledávají chlapy, ani nedívají se na profilech, v tom vyhledávání profilu, ani se tam vůbec nedívají. Jenom ty, vlastně ty, kterým napsali. A já nemám jim důvod, proč psat, protože oni nečekají zrovna na mě. A někoho, kdo vůbec nepracuje, kdo je nyní velkého vzrůstu a kdo není zábavný a tak dále. No takže, jak říkám, takhle v den hlavně už se, říkám jenom, hlavně chci pní lidstvo a v noci už se to soustředuji trochu jinak a říkám, bože, dej mi super schopnosti, anebo pošli mi peníze, například 1 000 000 eur, nebo 100 000 eur, nebo 10 milionů korun, no ale protože je 1 000 000 eur nejkratší, než opakovat stále, dej mi, bože, 10 milionů nebo 100 milionů korun. Jo, takže říkám, dej mi 1 000 000 eur. Prostě, aby udělal zázrak. Aspoň nějaký zázrak. Kdybych měl super schopnosti, tak jak jsem říkal, to by možná kvůli tomu, že lidstvo už mě prostě tak zklamalo a ukazuje, stále mi každý den dokazuje prostě, jaké je, kvůli tomu, že mi žádná nepíše, a kvůli tomu, co lidstvo obecně podporuje, a kvůli tomu, že lidstvo nechce změnit tento systém, kde bych mohl i já být šťastnější, tak nevím, kde by skončil ten můj zásah se superschopnostmi. Jestli bych se omezil, například, kdybych získal super schopnosti, jestli bych se omezil na to, abych se zajistil jen sám sebe a vůbec nějak neovlivňoval svět. Prostě jen získal to, co chci, a to dům, peníze a holky, ženy, a prostě už nebyl tam presu, stresu, který tady vytváří tento systém a společnost, a mohl žít tak, jak chci. A nebo snažil se žít tak, jak chci, ale zároveň bych používal ty super schopnosti pro to, abych odstraňoval cesty ty lidi, kteří mi stojí na cestě. Protože když máte prostě velkou moc, tak vás prostě to prostě občas vyprovokuje k tomu, abyste ji použili. Však proto já i nechodím ven mezi lidi ani a snažím vyhýbat s nimi kontaktu s nimi, protože ti lidi, kteří mají například fyzickou moc, tak ji využívají, nebo ji můžou využít, pokud se na ně křivě podíváte nebo řeknete nějaké slovo. Ti, kteří mají moc na internetu, například ti správci, tak ji využívají a zneužívají kvůli vlastnímu prospěchu. A například blokují i ty, kteří nic neprovedli, ale prostě nesedí jim osobně nebo v jejich zájmech nebo něco. A i když ten web nepatří jim, ale dělají pro jinou společnost, ale oni prostě stejně ty pravomoce zneužívají. A není ani nikomu se postěžovat někomu nadřízenému. Protože v dnešní době prostě to je neregulované a nikdo na to nedohlíží, aby tady byl pořádek. Je to prostě nová věc a myslím, že v budoucnosti za 20-50 let už se to bude řešit nejenom práva
jako nějaká práva v zákonu člověka na svobodu. Nebo svobodu pohybu, která tady přišla po 89. Ale i na svobodu využívání služeb na internetu. Protože teďka ty totalitní složky, které dřív fyzicky umlčovaly lidi, tak teďka ty složky přebrali soukromé složky. Prostě teďka tu cenzorskou službu a utlačovatelskou službu, funkci vykonávají soukromé společnosti. A nikdo na to nedohlíží. Nikdo to nereguluje. Nikdo není nikomu ani si postěžovat. Že prostě tohle vám dělají. A tohle není, že jenom internet, ale tohle postihuje i fyzický život, osobní život, skutečný život. Ano, jasně, teďka a mnoho lidí řeknou, že internet je jenom pro zoufalce, ale v budoucnosti to prostě bude se týkat všech. A kdybych měl peníze, tak bych měl aspoň mít možnost bránit se s toho, jak se bránit. Ale v současné situaci není jak. Není žádné sdružení obrany spotřebitelů, jako je, když kupujete věci nebo využíváte nějaké služby, plácené služby. Ale tyhle služby už není komu se postěžovat. A proto mi zbývá jenom to, abych jim přál to nejhorší. A proto si každý den prosím u Boha super schopnosti, abych se vypořádal s těma lidma, kteří takhle ničí životy ostatním lidem. No jasně, že řeknete, divená žijí si. Ale nevšichni mají takové okolnosti a život vyvinul se tak, aby mohli tak žít. A i ti dokonce, kteří mají možnosti, tak stejně sedí na internetu roky, každý den, 24 hodin denně. Od rána do rána sedí tam a baví se a lezou si jeden druhému do zadku. Jak jsou skvělí, jak jsou úžasní. Zatímco já ani nemám možnost sedět, protože já jsem většinu roku prostě zablokovaný. A tak si musím hledat cestičky, jak využívat nějaké jiné služby, nebo občas, aspoň na chvilku, udělat si nějaký nový účet. No a co tím chci říct, že prostě, kdybych získal ty super schopnosti, tak bych už neměl slitování vůbec k nikomu. Vůbec k nikomu. Protože nikdo nemá litost nade mnou. Nikdo nemá nade mnou pochopení. A může za tohle všechno tahle celá společnost. Nejenom tahle společný tenhle stát, ale celá evropská společnost. Protože žijeme v Evropské unii, tak by aspoň Evropská unie mohla nad tím dohlížet a říkat státům, že dodržujete tyhle práva. Ale to ani Evropská unie neříká. Proto z tohohle viním i celou evropskou společnost. Celé evropské obyvatelstvo, ale nejen to, dokonce i celé běloruské obyvatelstvo viním z toho, že nemám žádnou možnost, jak se seznámit s holkami, nemám žádnou možnost, jak se osamostatnit, nemám žádnou možnost, jak využívat svobodu projevu. No, založil jsem na Facebooku skupinu chceme mít super schopnosti. Sice se tam přidalo pár lidí díky tomu, že jsem propagoval své stránky na vdávaním odkazem na v jiných stránkách, jo, pod komentáře a tak. Ale bohužel nikdo se tam nesvěřoval, ani nepsal, ani nereagoval. No a kdyby šlo o jinou skupinu, například mám skupinu Chceme milovat, ale nemáme koho, kde je přes stovka lidí, ale taky vůbec nikdo, ani jeden člověk tam není aktivní, kromě mě. Ale tohle je něco jiného a tady super schopnost, to je hodně osobní, prostě tak
chtěl bych prostě mluvit s těma lidma, kteří se předají a touží po tom samém, takže chtějí mluvit. Ale bohužel nikdo z nich nemluví. Tak jsem prostě jich vykupnul z té skupiny. Protože tam mi jde o to, hlavně se svěřovat s těma lidma, proč to chtějí a co chtějí. Takže pokud tohle video se dívá někdo, kdo opravdu mě poslouchá, i přesto, že já vím, že jsem trápný a s ním příšerně se svou češtinou a i mluvu obecně a svými názory. Ale pokud někdo poslouchá, tak možná, a pokud jste na tom stejně jako já, tím nemyslím situačně, ale například s ní o superschopnostech, tak se můžete tam přidat. A třeba možná i dokonce už někdo se aspoň nakonec svěří, proč je chce a co, jak je chce. Já s ním už od samého začátka o třech hlavních schopnostech. A to létání, neviditelnost a procházení skrz zdi. Ta poslední schopnost, to je takový, není moc rozšířený pojem pro tu schopnost, takže já jsem ji nazval ještě nehmatatelnost. Protože jste pak jako duch. Musíte procházet skrz zdi, ale netýká se to jenom zdi, ale prostě nemůže se vás nikdo dotknout. Například může skrz vás projet auto. Jako například ve filmu Duch. No. Ale samozřejmě, že jsem snil i rozvíjel a jaké bych chtěl další schopnosti. Ty hlavní schopnosti hlavně ve mně začaly, když jsem v těch 12-14 letech koukal seriál Superman. No a později, hodně později, jsem začal koukat seriál Smallville a začal jsem se zajímat o mnoho dalších seriálů, kde jsou například nějaké lidi, kteří mají nějaké super schopnosti. Například Misfits nebo Avengers a tak. Tím úplným vrcholem superschopností je všemohoucnost. Je jen velmi málo postav z těch sci-fi seriálů nebo filmů, kteří mají opravdu superschopnosti. Ne superschopnosti, ale všemohoucnost. Asi nejznámější znáte je komedie Jimem Carreym Bruce Všemohoucí. Takže tak nějak bych si představoval to, kdybych já měl všemohoucnost. Ale kdyby mi Bůh jako jemu nadělil na pár dní superschopnosti. Ne superschopnosti, ale všemohoucnost. A dalším takým filmem je, možná už méně známý, je Klik. Život na dálkové ovládání. Díky dálkovému ovládání může taky měnit čas a všechny takové věci. Ale úplným vrcholem, který ale jen málo kdo zná, je jedna postava ze Star Treku Nová generace, kde je postava Q. On je prostě tak všemohoucí, jako Bůh samotný. Jako bychom si mysleli o Bohovi. Tak potom v poslednutí toho seriálu, to jsem si už snil, že bych chtěl být jako on. Jako jo, kdyby mi Bůh dal jen aspoň ty tři moje základní schopnosti, tak bych si vystačil, nějak bych si vymyslel. Ale úplně prostě ten vrchol je prostě všemohoucnost. No a stával bych, co bych dělal s tou všemohoucností. Často jsem snil o superschopnostech před spáním, protože jsem přišel na to. Pak jsem na to přišel, že se mi tak s nás usíná. Když
si představuji o věcech, které bych moc chtěl. Jako například super schopnosti, nebo třeba nějaké nové počítačové věcičky, nebo třeba o holkách. Pokud zrovna s nějakou mám o nějaké snít. Takže co bych udělal se super schopností? Jak jsem říkal, je tady to jedna možnost, že bych byl co nejméně nápadný, druhá varianta, že bych snažil se žít v rámci nenápadnosti normálního života, ale občas bych sem tam někoho odstraňoval z cesty. A nebo je to taky třetí možnost, protože jsem přemýšlel, v jakém světě bych měl nejlepší možnosti pro to, abych měl úspěch u žen. Abych mohl mít jakoukoliv. Abych mohl žít tak, jak chci, bez žádných omezení. Tím nemyslím jako například nějaký Hitler nebo Caligula nebo Čingis Khan a tak dále. Nebo současní státnici autoritativních režimů. Ale opravdu prostě ty osobní touhy naplnil. A jak teďka zopakuju to, co nevidu o štěstí a smyslu života, že proč žít, když nejen, že nemáte možnost být šťastný, ale prostě když nemáte žádné možnosti, jak naplnit aspoň část toho, co vás dělá šťastný. Ano, pro ženy život, současný svět, současná doba je raj. Oni můžou cokoliv. Chlapi jim zaplatí dovolenou u moře, můžou cestovat, nemusí se starat o dům, o pořízení bytu, hypotéky a to všechno. To všechno zařídí chlap. Ale já nemám žádnou možnost. Já nemůžu naplnit žádné poličko toho štěstí, který dělá ten balíček plného štěstí. Žádnou. Protože nemám možnost ani mít ani tu jednu partnerku, kterou bych měl aspoň vedle sebe. Nemám možnost ani aspoň žít úplně sám, abych měl pokoj a klid. A mohl dělat to, co chci. Protože teďka nemám až takové úplné soukromí. Protože teďka je prostě tady, když prostě netrpím hladem a chladem, tak prostě stále tu existuje ten společenský a systémový tlak, pres na to, že musím jít pracovat. Protože až zmizí, řekněme, mý rodiče, s kterým žiju, tak prostě budu ocitnout se v existenční krizi. A stát, jak už vím, mi nedá ani korunu na den, abych měl aspoň rohlík. Zatímco ženám pomáhá, protože jsou ženy. Takže proč žít, když nemůžete nic dělat z toho, co vás dělá šťastný? Absolutně nic nemůžu, ani jednu věc. Kromě jedné věci, jo, možná, která je obdařena všem. Ale když je to obdařeno všem, tak to se nepočítá. Ale jinak, které se dostávají životem, tak nemám možnost si užívat nic. Nemám možnost ani aspoň jednou se setkat s holkou, aspoň jednou za 5 let. Nemám možnost si založit rodinu, nemám možnost mít děti. Nemám možnost ani chodit do přírody. Nemám možnost žít sám, abych měl klid. Tak proč takhle žít? No a představil jsem si svět, v kterém bych měl ty možnosti. Kdyby neexistovaly tyhle systémové tlaky a pravidla. A společenská pravidla. A to byl by svět, kdyby z celého světa zmizeli všichni muži. A zůstal bych jen já jediný muž na světě. No, určitě každý zná
takové rčení nebo vyslovení, že s tebou bych se nevyspala, ani kdybys byl poslední chlap na světě. Jo. No a právě takový svět bych já potřeboval, abych byl úplně šťastný. Jo, jasně. Pomohla by mě i miliarda. Miliarda eur. Ale prostě tu nijak nedostanu, tu nijak mi Bůh nedá. Když já prosím Boha o to, aby mi dal peníze, protože kdyby mi dal peníze, tak bych se musel držet. Tak bych se musel držet v rámcích současné reality. To jest, nenarušoval bych tuhle realitu svýma superschopnostmi. Jo, že to by, tohle by byla pro Boha výhodnější dohoda. Bohužel se Bůh neozývá. Jasně, že řeknete například ateisti, že Bůh neexistuje. Jasně, já taky z toho vyvozuju, protože se mi už těch 18 let, už kolik to je, 13 let, 12 let, nebo ne, 15 let už se mi Bůh neozval ani jednou, tak jasně, že z toho vyvozuju, že Bůh neexistuje. Nebo Bůh je jako žena, jako 3 miliardy žen na téhle planetě, kteří tu jsou, ale mě neslyší, nevidí. A ani jedna z těch miliard a milionů, stovky milionů, desítky milionů žen, které jsou dostupné v Evropě, mi nechce pomoct. Takže tak je možná i Bůh. Možná existuje, ale vůbec nechce mi pomoct, nechce mě slyšet, nebo nevím co. Jasně, že potom ti, kteří věří v Boha, tak řeknou, že Bůh není tu pro to, aby splňoval vaše přání. No a i přesto, že například vyvodíme z toho, že Bůh neexistuje, tak koho pak mám prosit? Já nemůžu jen tak prostě mlčky sedět v pokoji a nemyslet vůbec na nic. Prostě mít vákuum prázdné mysli. Protože tady to existuje, stále to moje trápení. A tak mi stejně nezbývá nic jiného, než mluvit k Bohu. Protože jinak bych mluvil k čemu? Ano, už jsem začal mluvit k vesmíru. Říkám, že vesmíre dají mi super schopnosti. Jako k nějaké prostě energii, která tu je a slyší, ale není taková osobnost jako Bůh. Ale prostě, že by, jako, že plní ty přání lidí. Ale bohužel ani tohle nějak nepomáhá. Je tu takový dokument jako tajemství, kde prostě říkají, že stačí myslet pozitivně, vzdělat si nástěnku a vystřihnout z časopisu to, co chcete, nalepit tam a budete mít to, co chcete. Říká se tomu pozitivně přitahování nebo tak nějak. Ale já tohle vůbec nevěřím. Tohle je dostupné jen pro ty, kteří stejně mají tyhle možnosti i bez těch nástěnok a toho pozitivního myšlení. Protože jasně, že pěkná holka může doma se ubíjet nudou a říkat, jak mě nikdo nechce, jo, a přitom není nikde vidět a nesnaží se známit. A nesnaží a nemá odvahu na to jít s lapami nikam k moři. Ale má tu možnost. Stačí chtít. Proč? Protože u ní je ta možnost, ale nemusí ji využít. Ale bohužel já chci, ale já s tím vůbec nic neudělám. Teď já už rok, já už 12 let se snažím na internetu prostě aspoň s někým seznámit. Nebo spíš snažím být viděn, aby se oni mohli, aby aspoň jedna z nich mohla se mi ozvat. No, už se to natahuje na hodinu, tak bych už měl nějak dávat tomu pointu. Takže s ním prostě o tom světě, kde nejsou žádní chlapy. A jen v takovém světě, kde nejsou žádní chlapy, kde není žádná konkurence, kde není žádný systém, bych měl šanci žít tak, jak chci. A proč tohle prostě natačím? Proč tohle říkám?
svěřuji se, protože dík internetu nechci se jen to prostě mít v sobě, ale chci to nějak i dát ven. Do dob interneta by mi zbylo co. Jen prostě buď vít na měsíc jako volk od samoty, nebo napsat blog na papír, tím nemyslím na internet, na papír, jo, anebo napsat nějakou knižku nebo biografiu, což není pro každého, protože například neumí psát dobře. Ale tak dělali i lidé přede mnou. Aspoň ti, kteří měli tu možnost, jako například spisovatelé, jo, anebo například zápisky těch, kteří se zachovali, například jako zápisky Anna Frankové nebo dívky z Leningradu, kteří taky, ano, mohli zemřít v utrpení, aniž by kdo o tom věděl. Ale ne. Oni chtěli popsat to, co prožívají. Ten svět, v kterém žijí a jak se svět k ním chová. A proč umřeli. A takhle chci já. Proč bych neměl na tohle právo vyslovit, když já to tak cítím. Byť holky. Nedávno jsem narazil jednu aplikaci, kde je možnost vysílat živé videopřenosy veřejně. A vy pak můžete s ním asi psát. Nemůžete s ním mluvit, ale jen psát. A proč teda holky, tam většinou holky, vysílají holky do těch 22 let, se tam ukazují. A přitom ani nechtějí se seznamovat s nikým. Oni dokonce, když je tam 5-10 chlapů, oni dokonce ani nedokázou udržet niť v průběhu 5 vteřin. Napsat jim před 5 vteřinami a oni za 5 vteřin už nevědí, s kým si psali a o čem si psali. Oni už nevědí vůbec navazat tu niť, pokud rozumíte, co tím chci říct. A stejně se ukazují. A vůbec nemají úmysl ani dokonce seznamovat se, ani poznávat se s člověkem, s kterým napisou. Jen prostě, aby zabili nudu. A přitom ani nevědí, co je opravdová nuda. Kdyby jim nikdo nepsal, ani za 5 let vůbec s jedním člověkem se nepoznali. Ani nepobavili. Tehdy by oni poznali, co je nuda. A oni brečí, když už jim někdo 2 minuty nenapíše, tak oni už tehdy brečí. A přitom každá ženská, každá holka má možnost každý den psát s desítkami chlapy. No. Takže o tom jsem přemýšlel, že všichni chlapi musí prostě zmizet z tohoto světa a zůstat mi jenom ženské. A pokud mi zůstane tolik ženských, tak proč nechávat tady například ženské? Já teďka bych byl rád, kdyby se mi ozvala i 36-ročná ženská. Nebo třeba možná i 40-ročná, kdyby byla zachovala. Nebo kdyby napsala i nějaká, řekněme, postižená holka. Nebo taká obyčejná holka, která až nevyniká až tak krásou. Ale prostě žádná mi nepíše. Žádná se mi nezvá, žádná neprojeví zájem o prostě o rozumného a časného mladého muže. Oni chtějí jenom ty, kteří jim lezou do zadku. A mají velké. Zrůst velký a další věci. A takové jsou všechny. A proto, když vidím, že například holky píšou, že nuda, tak mám prostě 100 chutí napsat, že oni nevědí, co je to nuda. A ani nemám možnost jim to napsat, protože jinak vás prostě zablokuju. Ani nepíšu vulgárně, nepíšu ani urážlivě, ani nic. Jinak říkám pravdu. Ale prostě stejně tohle tupé lidstvo brání mi vyslovovat své myšlenky. A kdyby tu nebyl tenhle systém, kdyby nebyl ten hlavní problém, a to je lidstvo, tehdy by byla naprosta svoboda. A mohl bych si konečně užívat štěstí a to je dělat všechno, co chci. Například i užívat přírody. Protože díky lidem nemůžu ani to dokonce. No a v takovém světě, kdyby nebyli žádní chlapi, tak bych už konečně byl jediný, s kým by měli možnost seznámit. Protože i kdybych tu nechal například staré lidi, staré muže, nebo kluky, třeba i do 12 let, stejně by byli oni pro mě konkurence. Takže nejlepší je prostě, aby všichni zmizeli do jednoho.
Jasne, že jsem si představoval různé myšlenky, různé podoby. Například, mně by úplně stačila Evropa. V ostatním světě klidně, ať lidi žijou. A například by se mně osobně by vyhovovala například, aby Amerika byla, aby natáčela další nové seriály a taky udržela komunikaci, internet a to všechno. Ale dejme tomu, že by zmizeli všichni muži z Evropy. Co by se stalo? Stalo by se to, že by zbytek světa snažil ty ženy jakože zachránit. A prostě všechny ty ženy by stěhovali k sobě. Číňani k sobě, Afričani k sobě, Američani k sobě. Takže já jsem si taky představil, jak by to udělat, kdybych nechal zbytek světa a sobě nechal například Evropu nebo například jenom jednu nebo pár zemí. Muselo by prostě existovat celá síť dronů, prostě nějakých takových super vyspělých dronů okolo celého kontinentu, které by bránili jakýmukoliv kontaktu zvenčí nebo zevnitř. A jen tak bych mohli. Protože vím, jaký jsou lidi, tak oni toho nenechají. A proto, i kdybych měl super schopnosti a snažil, nesnažil prostě, a nechtěl, aby celé lidstvo zmizelo, ale prostě nějak mi prostě ulítlo, tak prostě to by vyvolalo takovou řetězovou reakci, že stejně by muselo dojít k tomu, abych musel si podvolit celé lidstvo. Proto je lepší, kdyby zmizeli všichni muži, kteří prostě tady to vytváří tento celý systém. Takže tohle by prostě byl můj raj. No. Tohle by prostě byl vrchol mých fantazií, představ o dokonalém světě. Je o tom dokonce jeden seriál natočený, možná jsem už zmiňoval, a to je Poslední chlap na zemi. On je natočen velmi, velmi vtipně. Je to jeden z nejvtipnějších seriálů, který jsem viděl. Ale kvůli tomu, že je až moc postaven na tom, že je vtipný. A bohužel, on tam není poslední chlap na zemi, ale přibývají další a další chlapy časem. Tak prostě to není úplně to, co bych já chtěl. Je to taková jen okrajová představa, ale není to úplně to, co bych si představoval já. Proto já si představuju to, že bych chtěl, kdyby se natočil nějaký seriál nebo film podle mých představ, kde bych já hrál jakože toho posledního, opravdu posledního muže. A co by dělal, kdyby měl například ty super schopnosti, anebo kdyby byl ten poslední muž? Bohužel ani to nemám možnost. Takže mi nezbývá nic jiného, než prostě snít o tom, a představovat si o tom a možná časem přicházet na nějaké nové myšlenky svých představ. Ale zatím to je takhle. A chtěl jsem prostě to takhle vypovídat se. Berte to tak, že je to něco jako přenášení své mysli do toho kybernetického prostoru. Akorát, že není interaktivní. Je to prostě jenom nahrávka. Na rozdíl od toho, co chtějí vědci v budoucnosti, že chtějí přehrát celé lidské myšlení, vědomí do počítače. Do virtuální podoby, do binární podoby. Tak tohle aspoň beru to jako svou současnou možnost, tak zanechat aspoň něco po své existenci. Když nemám žádnou možnost, jak být někým jiným, užitečným, normálním člověkem. A s každým dalším videem, kterým natáčím, a když mluvím o více tématech, které chci říct, tak jsem s každým videem blíž a blíž k tomu, abych mohl spokojněji zanechat tento svět. Nemyslím, že se chci zabít. Ano, já nechci žít každý den trpím, nesnesitelně trpím.
asi jako například zvíře, divoké zvíře, které je lápené do pásti nebo do zajetí, tak zvířata z toho stresu umírají do pár dní. A já takhle žiju už od těch 16-18 let. Žádná ženská si to nedokáže představit. Ženské aspoň mají možné složit život, ale nemají těžký život. A pokud mají, tak jen proto, že si sami tak udělali, ale měli možnost. Ale já nemám žádnou možnost, jak to dělat. A ženská to nepochopí. Ani nechtějí pochopit. Žádná, ani jedna. V tom to je, že ani nechtějí to pochopit. Jasně, že oni řeknou, a ty nevíš, jaké to je rodit. Ale nebudu tohle teďka rozvojit, protože stejně prostě, jak řeknu, že děti jsou největší dar. Tak na co si tu stěžujete? A proto chci, aby prostě lidstvo, chlapi všichni zmizeli, protože když teďka ženy brečí, že je jim nuda, kvůli tomu, že jim nikdo nepíše hned, ale stejně jim napíšou spousta chlapů a baví se a neumřou nudou, tak já chci, aby zmizeli všichni chlapi na světě proto, aby konečně už ženské poznali, co to je opravdová nuda. Co to je opravdové neštěstí, co je to opravdový smutek. Aby už uviděli, jaké to je žít bez chlapu. Žít bez chlapu, který jim všechno zajišťují. Který se o ně zajímají už od 13 let. A ženské mají možnosti a všechno. Každý den se baví, každý den můžu se seznamovat, sexovat, vůbec se o nic nestarat, ne, vůbec nic neumět a všechno stejně mají a užívají si života. Tím myslím, že mají možnost si užívat života. Já bych taky si chtěl užívat života, ale nemám žádnou možnost, žádnou. A prostě, a ani jedna mě nechce dát aspoň na okamžik zažít to štěstí. Že aspoň bych byl s nima, tím nemyslím se, ale aspoň abych pobyl s nima. Žádná. A potom, když by zmizeli všichni chlapi, tak tehdy by ženské poznali, co to je utrpení. Co to je smutek a co to je neštěstí. Co to je beznaděj. Tehdy by oni poznali, už přestali si starat o své nechty, ale museli by přežívat. Ano, díky tomu, že by zůstalo spousta tady zásob, jídla a ostatních věcí, tak by na pár měsíců, možná rok, by jim to vydrželo. Že by si říkali, že by to bez problému zvládli. Protože by využívali všech těch potravin, které jsou v obchodech, supermarketech a tak dále. Ale už prostě žádná by neuměla začít žít, jako například lidi tu žili před 30-50 lety, kdy museli všechno pestovat na svých zahradkách. A tehdy by konečně poznali, jaké to je, když nikdo už s nima nemůže psát, když už nemají takovou možnost snadno získat všechno díky chlapům. Museli by všechno obstarat sami, i když samozřejmě ani nemuseli by používat peníze, protože všechno by si stejně mohli vzít. Ale žít, to už by měli těžší. A konečně by poznali, jaké to je žít absolutně bez protějšku. To bych chtěl, aby zmizeli všichni chlapi, protože jinak by se stejně chtěli ty chlapi, kteří zůstali jiní. Když by bylo to menší číslo a já bych se možná, stejně by, možná by zbyli nějaké na mě, ale stejně by tu byli takové, které by se stejně soustředili na chlapi, protože chci, aby nebyli žádný chlap. No, aspoň si to představuju. Já neříkám, že já chci vychladit nebo co bylo, protože já nemám tu možnost. Je to stejné prostě jako natačili si ty filmy a knihy, kde umírají miliardy lidí, a nebo se zabijí lidi. Tak to je jenom představy, to je jenom to je prostě jenom inscenace. To jsou prostě jenom moje představy. Já nejsem žádný Hitler nebo nevím kdo. To jsou prostě jenom představy, jak jsou například si ženy nebo holky představují svůj svět fantazie. S jedinorohy a princi a bůh ví co. A tohle je moje představa. No a ještě řeknu ještě jednu věc, kterou chci říct. A
Kdybych například získal ty schopnosti a řekl, neřekl, no, prostě bylo by možné, aby něco nebo někdo splnil to, že by zmizeli všichni muži ze světa, tak já bych chtěl zanechat tu zprávu. Například tebe se, která by se vysílala ve všech televizích a dneska už i na internetu, kdybych takhle promluvil video takové a oni by to prostě uviděli. A teďka, co bych tam řekl? Takže řekl bych tohle. Ne, prostě chtěl bych, aby ženy věděly, proč se to stalo. Proč se to stalo? Protože kdyby se to stalo a nevěděli by proč, tak by oni se oni by se považovali všechny za chudinky. Jako jasně bylo by to jedno, protože už by nebylo těch chlapů, kteří by je zachraňovali. Ale stejně by si mysleli, že ocitli se ve světě, kde musí přežít, jo. Oni jsou toho oběti. A proto bych chtěl, aby aspoň cítili aspoň nějakou vinu a odpovědnost za to, proč se to stalo. Takže bych řekl, tak bych udělal takový video proslov, promluvu prostě k těm ženám a lidstvu, proč se to stalo. Takže bych řekl například to. Ženy, připravte se na to, že zítra nebo za měsíc, prostě to teďka jako až do tak podrobno jsem to na to nepřemýšlel, zmizli všechny chlapy. Zmizli všechny chlapy z tohoto světa. A proč se to stalo? Stalo se to proto, že vy jste sami mě tomu dotlačili. Donutili. A to protože jste ani jedna nechtěla mi pomoct. Protože ani jedna jste neprojevila o mě zájem. Což prostě potvrzuje to, že jste všechny stejné. Absolutně všechny. Chtěli jste jenom ty nej chlapy, kteří jsou největší, kteří jsou nejbohatší, kteří vám říkají nejsladší slovíčka, kteří jsou nejvíc agresivní, kteří jsou nejvíc dominantní, kteří jsou nejvíc falešní. A vy přesto jste chtěli jenom je. A ani jedna jste nechtěla nikoho jiného. Ani jedna jste neuviděla jednoho, který trpí. Ani jedna jste, ne že jeho nechtěla, ale ani jedna jste ani nechtěla mu pomoct a dopřát mu štěstí. A může za to i zbytek lidstva, který jich, dokonce i chlapi, protože nechtěli se spojit, aby změnili svět. Protože naopak si navíc užívali z toho, že můžou ženy balamutit, obelhávat a stejně budou ženy chtít. Ale těch čestných chlapů žádná nechce. A všechno v tomhle světě máte zadarmo. A nemusíte nic dělat, nemusíte nic umět. A přesto všechno chlapi za vás všechno zařídí. Systém se o vás postará. Zatímco o chlapi vůbec nikdo se nestará a ani systém nepodporuje. Proto, abyste poznali moje utrpení, abyste poznali, jak jsem byl na tom já, tak teď poznáte vy, jaké to je, když nemáte žádné možnosti a když není vůbec nikdo v tomto světě neexistuje, kdo by vám pomohl. A ani se nepřipravujte, že budete mít, že se teďka vyspíte s dětmi, nebo že se teďka vyspíte s muži, abyste měli potom děti, že budete oplodnění a potom budete těhotní a porodíte. Protože nebudou ušetřeni ani oni. No teďka o tom prostě já.
tohle už není ten proslov. Já jsem přemýšlel prostě, jak na tom je, jestli všechny chlapy, například i kluky, aby zmizeli a jak je to s tím prostě, s těma těhotnými. Tak možná bych nechal ty kluky do 12 let, nebo možná těhotné. Prostě o tom jsem moc nepřemýšlel, jako moc, až jako, abych byl v tom jednom názoru. Mohl bych nechat například ty kluky. Ale co by se stalo? Stalo by se velmi, velmi brzo to, že prostě stav by se, který byl předtím, se obnovil. A já bych měl tu výhodu, ale jen například po dobu svého života. Ale pokud by byl nesmrtelný, tak by ten stav rovnováhy žen a mužů by se velmi rychle vyrovnal a byl by zase v té pozici, které jsem byl. Takže asi bych to udělal tak, že opravdu asi bych nenechal ani ty kluky a ani ty těhotné, které budou mít kluky, protože no, jako každý chlap, buďme upřímní, každý chlap chce zanechat jenom svůj, aby měl úspěch jenom jeho genetický materiál a jeho potomci. Takže možná bych zanechal, aby byli plození jenom my potomci. Takže ještě nevím, co bych přesně řekl v tom videu, protože je to úplně stejně jedno, protože se to nikdy nestane. Ale jen prostě aspoň tak zhruba jsem načrtnul, co bych prostě tam řekl. Takže tak no. Prostě chtěl bych, aby ženy prostě poznali, co to je žít aspoň tak, jako já. Aby aspoň pochopili, jak já trpím, ale se to nikdy nestane. Proto jsem udělal aspoň prostě takový tohle svěření se, i když jenom na internetu, ale a kdo ví, jestli vůbec někdo někdy někoho to osloví, jestli to vůbec někoho probudí, nebo tak něco, ale jak říkám, s každým dalším videem jsem budu spokojenější, pokud odejdu z tohoto světa. A že všechny moje myšlenky, sny, představy o tomto světě prostě zůstanou. Takže asi tak. No zatím, čau.